Teď. Ahoj, já vás zdravím a vítám vás u dalšího dílu, už myslím 8. pokračování ze hry The Hunter Call of the Wild, ze série o hledání legendárního psíka mívalovitého na mapě Revontuli Coast, neboli taky pobřeží Revontuli. Kdo tu je se mnou? Opět tu je se mnou Míra. Ahoj, Míro. Ahoj, ahoj. No a dnes opět jsme na stopě legendárního devítkového psíka mívalovitého, takže já už teďka předám slovo Mírovi, jestli chce ještě něco na úvod, se třeba vyjádřit k minulé epizodě, nebo po případě ještě dneska k něčemu, k dnešnímu dílu, takže a případně samozřejmě vás ještě pozdravit tak nějak ještě dál na dnešní vlastně díl. Takže předám slovo, Míro. Je to tvoje. Tak čau, čau. Dneska půjdeme tak asi nějak neplánovaně. Prostě budeme se přeházovat z jedné budovy do druhé, protože poslední dobou, co jsem tady chodil, tak těch mývalů nějak razantně ubylo. Včera dokonce jsem tady byl na zónách pití, kdy mají zónu od půlnoci do 3 do rána a za celých 5 jezer, co jsem prošel, nebo 6, tak jsem našel pouze jednoho pětkovýho samce. Takže vůbec netuším, co se tady dělo, co se tady stalo, že to tak bylo. A uvidíme, co teď najdem, no. Teď, jak jsem to zapnul, tak tady máme dvojkovou samici hned. No, tu jsem ano. Tam v dáli jsem viděl ještě čtyřkovou samici, tam vzadu. Jo, vidím. Je 70 metrů, takže jako uvidíme, co najdem, jo, protože říkám, včera jsem tady chodil, nebo včera, když jsem hrál, tak jako těch mívalů strašně ubylo, nechápu, kde se všechny tam se ztratili. Já taky koukám, že tady máš pouze jenom u tady toho jezera jenom jednu, ty vado. No. Jo, a to ještě dvojku a víc. No, tu bych asi zatím nechal, asi bych to nestřílel, ať se mi nestratí ty zóny. A půjdem se po jakýnému jezeru, no. Plán bych asi přes tady ty jezera, spodky, ten Sumulathi, jo, ty jezera a uvidíme, co najdem. Jo, takže taková oblídka. No. Uvidím, dneska je to takový, vidím, že jako nic moc, no. Nevím, jestli to potom, pokud dneska nic neulovíme pěknýho, tak jestli to potom zase neskusit přes den. Protože jak říkám, jo, to už 2 dny jsem tady byl v noci a ulovil jsem de facto, já nevím, 5, možná 7 mývalů, jo. Ale nic velkýho, 2 sedmičky jsem našel. No vidíš, jo, takže... Ty jsem slovil, ale prostě nic většího, žádnou osmičku, žádnou devítku, ani stopy na devítku, nic. Jo. No devítka by měla pro zopakování mít těch 8 až 10 kilo, mám takový pocit, takže... Takže to, ale taky se jako divím, že na to, že zhrál 2 dny po tím, co se zvrátil víceméně... Po tím, co se zvrátil z té dovolené z těch ryb a to, aby jsme trošku udělali nějaký progres, protože už máme přece jenom 8. díl a ještě stále jsme neviděli devítku, jenom jednu osmičku v jednom díle. Myslím, že v 6. nebo v 5. teď nevím. A to bylo všecko, jinak maximálně 6, občas nějaká ta 7, ale jako nevím, no, je mi to tady takový divný. Asi malý progres, a nebo velký progres. Je to možný, že ten progres byl, jak jsme tehda jich vystřílili, těch 14 nebo kolik jich bylo s tím piškotem, tak jsme jich vzali opravdu hodně. A jestli to nemělo náhodou dopad na ten, možná i na ten progres v té noci, jako jestli se to nedotýká i jako toho, nevím, jak to je, samozřejmě nevím, nemůžu, neznám mechanismus hry, takže nevím. Ale vzhledem tomu, že jsme máme zkušenosti už s tou liškou a už vlastně psík je víceméně tak skoro to samý na podobným principu, taky chodí po dvou, většinou samec, samice, takže
No, takže takhle. Ale tady na tím, jako pobřeží, nevím, tady to vypadá zatím bledě. Já si myslím, že oni se drží někde ve Středozemí pravděpodobně. Tak se pojď portnout do toho baráku, ale tam nevětíme. Tady do toho baráku se portne a půjdem přes tě jezera. Jo. Tam myslím, že tady bychom mohli na něco narazit, hele. Hmm. Taky bych to viděl. Kolik je čas? O, 1 hodina, to by už tady něco mohlo být u těch jezer. Já jsem většinou potkal 4 nebo 6. A tady... Tady jsem potkával 7, no. Jo, a ještě tak jenom tak, když už máme téma hry Call of the Wild, tak mě tak napadlo, jestli by se třeba nechtěl vyjádřit k tomu, jestli jak víš, že došlo vlastně na Silver Ridge Peaku, na reset populace, tak jaký máš na to názor, jak ti to přišlo, jestli jsi teda na Silveru od té doby hrál a jak dlouho a jak, jestli to byl dobrý nápad, nebo jestli to vidíš pozitivně ten reset, nebo naopak negativně. Když už máme teda pokec o té hře, tak ještě aj tak objektivně. Hele, máme tady 2, vidím zase jenom 1. Tak počkej, ještě než ti předám. No, toho Silveru. To se týká toho Silveru, tak jako čekal jsem, kdy jako do toho zasáhnou, jo, protože vlastně udělali všechny mapy, jenom Silver prostě nechali bejt a Savanu v rongu. Jo, ale co udělali teď na tom Silveru, jako aby dali zase dohromady medvědy a pumy, jo, zóny pití, to jako si myslím, že to není dobrý krok. Protože jak pumy, tak i medvědi se potom plašej a na těch zónách třeba najdeš... Další psík, samice, promiň, že ti skáču do řeči, no, další psík. Já jí mám 140 metrů jihozápad, přede mnou přímo. Na 12. hodině, když to řeknu takhle. No. Samice, ale je to jenom 2, takže jako nic světoborného. Můžeš pokračovat, dobrý. Jenom, že takže jako nechápu, proč to furt dělají, proč překopávají tady ty věci. Jo. Myslím si, že to spoustu lidí odrazuje. Místo, aby udělali, aby prostě netrolili ty zvířata tolik. Jo, nebo aby prostě těch zón bylo víc, nebo těch zvířat, aby bylo víc, jo. A ne, že tam nasázejí všude možně karibů, třeba na Yukonu, jo, nebo tady třeba na tom Silveru, ty kamta, ne kamziky, ty vidlorohy, jo, to je prostě spousta vidlorohů, ale nenajdeš tam nějakého pěkného, jo, trofejního, jo. Strašně dlouho to trvá, než vůbec nějakého objevíš. Jo. Těch medvědů to samý. Jo. Tady s tím by měli něco dělat. A ne prostě tady furt přehazovat nějaký zóny a rušit zóny. A člověk tady potom chodí, objevuje zóny. Jo. Má to našláplý, nebo prostě ví, kde se ta zvěř pohybuje, tak tam chodí. Jo. A najednou prc a už tam nic není. Že jo. Jo. A teď to zase vyhledává. No ono, já jsem slyšel aspoň od vlastně od jednoho z těch, který tady je v komunitě Krobota, aspoň teda, co jestli se na to můžu vyjádřit, tak ona říkal, že prý ty resety populace dělají z toho důvodu kvůli implementaci nějakých updateů do hry, protože ta populace prý se obměnit údajně musí, že když prostě přijde nějaký update, protože přidávali vlastně ty pistole nový. A já si myslím, že to z důvodu implementace vlastně těch pistolí do hry, tak aby vůbec to fungovalo na nových mapách. A protože vlastně jediný Silver po tím velkým resetu všech map, víceméně kromě Silveru, jak už to říkal, tak jediný vlastně Silver neměl víceméně skoro žádný reset. Měl tam prej nějaký drobný údajně, ale nic moc to prej velkýho nebylo. Ale oni to prej dělají právě díky implementaci updateů do hry. Jo. Takže on, jakmile přijde vždycky update, tak je možný, že prostě s tím přijde i reset. Jenže vzhledem tomu, že ty resety už proběhly na všech mapách,
Teď nevím, jestli na Revontuli snad ani možná ještě to není potřeba dělat nějaký reset. Je teda pravda, že Polák Chocholačka prý na této mapě dostal reset populace, takže tady to bylo taky obměněný. Nevím teda z jakého důvodu, ale prý to obměnili. Takže to, no. Takže jako je pravda, že by se měli jako zaměřit na nějaký ten mechanismus té hry, nějaký jiný, další samozřejmě. Měli by se zaměřit na nějaký prostě, ano, jak jsi řekl, menší trolivost těch vyšších úrovní zvířat. No. Jo. Hele, měl jsi tady, byl tady psík? Jo, je tady přede mnou. A něco tady ještě běží? No, právě. Tady je dvojka net. Jo, to byla ta samice. No a tam vzadu vidím ještě jednu samici, nebo co to samý bylo? Dvojky, ty vado, je to nějaký podezřelý? To mi tady běhá mezi nohama. A ještě se tě jenom tak zeptám, jenom tak... No. Ještě se tě zeptám jenom tak, jaký máš ty obecně názor na DLCčko, jako vůbec implementaci, jako... No, typu DLCčka, typu pistole a tady tyhle, ty mám trojku, hele, jeho západ, tamhle na vrchu je, běží, jo, takže jestli souhlasíš s tím, aby vlastně jako do hry implementovali takový věci jako pistole nebo tyto věci, nebo jestli je ti to jedno, jestli to bereš neutrálně, nebo... Já to spíš jako takhle beru neutrálně, ale... Jako i z podle... pozice to, no. toho, že to vůbec v té hře nemá co dělat. No. Jo? No. Chápu, že třeba tamhle na Vurhonze, tam na to jsou zvyklí. Jo? Třeba ty myslivci, nebo prostě to, ta myslivost třeba tam je. Tím, že tam střílejí velkýma kanonama prostě ty buvoly nebo tohleto. Jo? Ale abych chodil tady s pistolkou a lovil tady nějaký například zajíce nebo prostě to si myslím, že se vůbec nebo medvědy třeba. Jo, to si myslím, že trošku přešlápli. Tak ale hele, ty jsi mi to sám teďka nedávno mimo stream vysvětloval, že tam jde především o peníze, o ziskovost, o to, aby oni vlastně vydělali na tom, prostě vzhledem tomu, že ta hra stojí v nějakých do 10 euro. A když si, a když to vemeš, když to převedeš vlastně na hru třeba Way of the Hunter, která vyšla nový od toho slovenského studia, tak ta třeba stojí 40 euro, jo? Takže to je, ta cenově je to úplně někde jinde, jo? Takže jo, takže jako to... No víš co, to, jako tady to téma jako je dobře, že to nakousnu, ale jako myslím si, že nás brzdí v tom, co tady ty natáčíme. Jako jo, ale, jako jo, já jsem právě spíš jo, chtěl jako říct. Na tu hru, ale máš pravdu, jo, už to nakous taky, že prostě ty vývojáři musí z něčeho žít, musí z něčeho platit tohleto, jo, vývoj musí z něčeho platit servery, jo, takže chápu, že prostě každá hra se musí obměňovat, každá hra prostě musí mít ty, aby prostě přilákala co nejvíc hráčů, co nejvíc a co nejvíc na tom vydělali. Jo. Takže... Samozřejmě chápu i to, že tady ti udělají nějakou prostě misi, jako filozofka, který musíš plnit, aby si se postoupil dál. Jo. A do té mise oni implementují třeba tu pistol. Jo. Jo. A ty jsi potom nucený tu pistol prostě koupit. Jo, jasně, rozumím. Což teď mám třeba příklad na Hirschwendenu. Jo, mám tam ulovit lišku do 200 metrů, jo, což ta nad 200 metrů, což pro mě jako není asi problém, jo, ale je tam problém to, že zase musím vydělat peníze a musím jít a koupit zbraň, kterou prostě potom používat nebudu, jo, ale zbytečně vyhodím tady 30 nebo 40 tisíc stojí, jo, ten 270 nebo jak se to jmenuje. Hastné, no. Já vím, co myslím. A prostě nutěj tě prostě si to koupit, jo? Nutěj tě prostě tohleto, jo? No. Pak tam je, to myslím, že je na Fernandu, jo? Tam taky, prostě musíš koupit toho Kinga, jo?
ale to už máš 90 tisíc, že jo? Hmm. A zase, musíš ho koupit, aby se prostě to... Aby splnil ten úkol. Bůvala zabil tím Kingem, jo? A pak tu zbraň nebudeš používat. K čemu? Jo? Když tady máš prostě zbraně, které dali v DLCčkách a jsou daleko lepší než ty zbraně, které oni normálně na to dali jakoby do hry. Jo? A nebo spíš na ty zbraně, které jsi zvyklý, který jsi víceméně jako přišel na to, že jsou prostě nejideálnější pro tebe, zvykl jsi na ně a prostě víš, že když vystřelíš, tak prostě to zvíře lehne, když ho trefíš správně. Jo? Uh-huh. No. Takže asi no. Tak, no. Ale já jsem toto téma tady schválně otevřel kvůli tomu, aby občas se tady objevila i rubrika prostě i nějak prostě no. Názoru o tím, co v té hře teďka se změnilo a tak dále. Já jsem to záměrně otevřel kvůli tomu, tak aby to tady nebylo jenom tak, aby jsme tady nemluvili jenom tak čistě o tom psíko... Mám tady pětku samce. Pětku? No, 6 až 8. To bude, no, tak pětka to už je dobrý. Kde byl? Nějakých 130 metrů severovýchod. Jo, takže před náma někde zdrhal. Jo, před náma nějakých 120 metrů ho mám. Ale teď mi tam zalez do křoví, takže ho nevidím. Já tady vidím akorát ty bělokury, co jsi tady označoval. No, a ten je tady trošku... Tamhle běží, ale nejde mi tady. Ne, to je dvojka. Samice, ale před ním někde musí být ta pětka. Před ním. Takže tohle to bylo jenom tak jako téma do videa, aby to bylo aspoň trošku, takže teď už se začneme, pojďme soustředit trošku na hru. Hele, je tady dvojka. 90-100 metrů, mám zkusit střelit? No. Počkej, vydrž, až najdem tu pětku. Tady je ta pětka, už ji vidím. Dobrý, tak si traf tu dvojku. Jo, počkej, tak já zkus. Tu pětku. Neplatný cíl, do prčic, sakr. Asi ti do toho vstoupil, ne? Ne. Aha, tak nic. Tak špatně. Špatně, já jsem mířil zase moc nízko, no. Hezky! Ta střelba zase teďka nic moc, ty horách, jo. Napadá 25 a chtěl jsem ještě tu samicu, ale už jsem ji nestih. Ten samec padne. Už tam asi padnul. No tak dva psíky za to měl. Tak. Je to slabý. Nějak se ten... Mně připadá, že se ten progres nějak propadl, ty vole. No, těžce jako. Ale přesně, já si myslím, že to přesně udělalo to, co nám to udělalo tenkrát s tou liškou. Jo. Jak tam to prostě úplně všechno vypadlo. A měli jsme potom problém vůbec něco najít. Jo. To je to samý teď. Jo. Když v minulém díle jsme měli problémy. No to je pravda, menší, no. Tak menší už, tam, jako... už tam byl náznak toho, no. No. A teď jako konkrétně, jako. A prostě příští díl asi natočíme přes den a na zónách žraní, co mají. To mají myslím od 6 od rána do 10 nebo do 9. Tak já jsem se tam spadnul. Hele, tady jeden je, hele, tady je spadený jeden psík, to je tvůj vůbec asi. Vůbec nevíš, že jsi kopnul do toho, do bělokura jedničkovýho. Aha. No teď jak jsi se rozeběh, tak si do něj kopnul. Ježišma, to by bylo teda, no nechci, jako nech, doufám, že se zase dneska v závěru nestane. Jo. Že zase mě neporazí los, ty vodo. Já už bych se smál, kdyby to bylo po třetí, ty vodo. Už takže jako... máme první jsou samce, 6,63 kg, šedej, pětka střední, hodnocení 6,56. Je to jenom bronzák, protože jsem ho trefil na vnitřnosti. Myslím si, že kdybych ho střelil někam do těch, do plic, tak by to byl asi stříbrňák. Rangerem na vzdálenost 150 metrů. Celá dobrý. Já teda ještě dohledám tu samici, kterou já jsem blbě trefil. Tak, potka je hotová. Výborně, takže pokročím.
Dneska ta střelba nic moc, teda z mýho pohledu. Už to můžu říct teď po prvním úlovku, jako teď teda jako mizerně. Nevím, co se to sem... Máš jí trefenu, jo? Tu. Jo, je, já ji mám. Dostala to sice do nohy. Já to hned řeknu, už jí mám. Jo. Takže, no. Takže druhý úlovek se špatnou střelbou. Dobrý. Druhý úlovek je samice, hmotnost 4,34 kg, černobílá, druh srsti, dvojka, obtížnost 4,36 hodnocení trofeje, zbraň Ranger a bylo to na 105 metrů a trefil se mi sval pravá kost stehní. No, takže jako nic moc. Ale tak aspoň druhý, tohle ten druhý úlovek. Tak zhasneme světlo a jdeme dál. Máme tady před sebou nějaký jezero, počkej, já se pojďám. Máme tady, no. Vidím, že tady přicházíme k jezeru, tam by mohlo něco být, hele. No teď tady běžela dvojková samice, takže ta tam bude. Přes cestu tady běžela. Aby tady politicky mohla být. Tak, ať... Ty varo, další bylo kurty, o těch tady máš teda. No, těch je tady razně. Tím nic, no, 500, to je 500 metrů, já to budu muset... Z které strany to chceš obejít? Ale tady máme trojkovou. Vidím, samitý. Vidím. No asi sídle strany, jak je ta trojka. Dobře, OK. Tak ale to... jestli chceš se rozdělit. Tak jako můžem to zkusit udělat trošku jinou strategii, takže ty běž tam, jak je ta trojka. No. A já se jdu podívat teda stavu. Tentokrát, uděláme to trochu jinak. Uvidíme, jestli to třeba k něčemu bude. Já i hned slovím tu trojku. 150 metrů. Tak se zastav už, ale... Tak jsem tě zastavil. Tak to padla hned. A je zajímavé, že je tady trojka a není tady ta dvojka, co tam přišla. No tak ta možná, hele, možná, že utíkala jiným směrem. No ona šla jako směrem sem k vodě, tak jsem čekal, že tady bude u té vody. To tady bylo kurut, jo. No. Ale psíka tady ze své strany zatím nevidím žádnýho. Ale to by byla sranda, kdybych je teďka nic neviděl a najednou devítka legendární. To se stát může, no. Ale zem to. To, co tady těch kachen tolik, ty vado. Já už mám toho psíka, tu trojku. Tady je, takže je to samice 4,69, zbarvení šedá, trojka velmi nízká, hodnocení 4,72, takže Cyberňák, zbraní Ranger na 130 metrů a dostala to z levá pravá plíce. Levá pravá plíce. Takže fotočka. No tak 800, to je hezký. No tak aspoň první, nebo druhá tvoje rána víceméně byla už optimální. Já tady nevidím nic teda, ze své strany. A za tím taky. Takhle velký jezero, ty vado, a jako zatím jeden psík, ty vado. Je tady něco špatně, já teďka... Po tím, co vždycky natáčíme, tak většinou těch psíků vidíme, máme daleko víc, ale tady prostě ten propad je opravdu znát, jako jo, v tím progresu. Nevím, co se stalo. Jestli se to opravdu propadlo, jako jestli ty prostě ty dvojky, jedničky, co jsme tam stříleli, tak jestli se to opravdu propadlo a budou se teďka spawnovat fakt jenom ty nižší, to znamená dvojky, trojky max. A to... Uvidíme. Těžko říct, no.
No. Člověk by si řekl, že na tak velké mapě... Ha! Mám tady další samici od někaď, na mě varovně volá, ale... Nevím. Ale mě taky. Taky samice, taky na mě štěká. Ze západu to mám, já to mám ze západní strany, ale není to u vody, je to v les, z lesa spíš. Takže ona jde asi teprve na zónu, ale zdá se mi, že jako na samici poměrně jako... Mně pozdě, na to kolik je hodin. 2.17, no čověče. Tak jako... Na to, že mají vlast... Tak ona už může jít ze zóny, že jo? Ne na zónu, ale ze zóny. To je pravda, no. Tím, že už hodně ráno. No ty máš, ale tady z každé strany na mě jako řve bělokur, ty vado. Jo, těch tam, na mě taky tady. Ale varovné bušení zajíc, a teď bych se divil, kdyby to byla trojka, ty vado. To teda, toho bych ti tady určitě nechal. No, koukám, že budeme mít ještě trápení s tím cíkem. To nebylo asi jen tak. Dvojka, mám tady samici dvojku. Hmm. Prostě není možný, aby jsme nepotkali prostě vyšší než pětku, je to. Ty jsi měl vlastně dneska nejvyšší tu pětku, no. No, zatím. A já tady měl akorát tu dvojku. Teď. A tam ty jsi měl vlastně tu trojku. Takže samý spíš nižší, no. Ale ten králík teda, teda, nebo ten zajíc, ten mě teda... A tam mám dva vody, ale nevím, co jsou. Takže musím vzít... Kohle. Trojka, samice a pětka, samec. Takže tady mám trojku a pětku samce. Vody. A je to na nějakých... Trojku a pětku? No. Na nějakých 340 metrů. Zase, už se to začíná zvedat. No, 303 metrů mi to ukazuje na cestách. Ale zase jenom trojka a pětka prostě. Pětka je otočená špatně, tak počkám, až se otočí. A se koukám tady do těch 450 metrů, se zkouším dívat, ale... Jo, ty seš tady. Ty seš ve stejné části jak já, koukám, skoro jsme... Čekaj, já se tady mrknu, jestli tady... No tady utíkala ta dvojka, ale to je teda... Nic moc. Tady mám akorát čírka obecná. Jedničky, dvě. To už jsem myslel, že tady mám akorát devít legendární. No tak toho... Tímhletím tónem bych to asi neříkal, že jo? Kdyby to byla devítka, jako. A už jsem otočil, takže... Teda, předběhem na střel 300. Tě popadne ke mně, kde se štáme. Tak zkus na ní zakvičet, hele. To už se mi dobře postavila. Plesk. Tak. Ale. Špatně. Oh, vedle. Vedle. Ta střelba nějaká dneska. To už mi zdrhá. Ale dobrý, tamhle jí trefím ještě. Jo. Uši dostala. Pětka jí dostala, trojka zdrhla někam, nevím kam. Jednička. Trojku už nevím. Tyvo, já tady nic nemám. Hele, dvojková čírka, ty vado, samec. Hmm. Ale já se tady dívám na konec, na, kolem jezera, tady není nic, ty vado. Ne, je to mrtvý prostě. A nevím, co se stalo. Proč? Jak už jsem říkal na začátku, prostě dva dny už tady chodím a pomalu jsem tady nic nenašel. Jako. Jestli opravdu zvolit tu, ten noční lov, jestli to bylo jako dobrý nápad, že jsme to mohli zkusit ve dne, víš, že by jich třeba nebylo víc.
Oh, dvojka, dvojkovej čírák. A nebo kolik má mít čírka jako samec, jako v diamantu. Já se schválně jenom podívám, jenom z tohle. 340, myslím. 354. No, je diamant. 350, no. A tenhle ten má... Aha, tak ten už je pryč, tak nic. tak já jsem myslel... Jenom měříme samice, někde. No nic. Tyjo, tady je to mrtvý, tyjo, no. To je snad nejhorší epizoda dneska, ty vado. Co se týká populace. To je jako, já tady v nic nevidím, a nebo jsem slepej, ty vado. Takže, pětka samec, 6,15 kg, zbarvení šedá. Pětka střední, je to stříbrňák, 6,14, hodnocení na rangerem a vzdálenost 266. metrů. To je hezký. A dostal to žaludek játra. No tak kdyby, takže, no. Tak, takže víceméně to dostal na kritický orgán, buď rád, že no, to jo, chytl tady no. Takhle. Ty játra jsou brány jako kritický orgán ještě, takže ještě si to zachránil. To, no zaběhu jako. No tak zaběhu, on, to je pravda, jako zaběhu, jako něco trefit, zvlášť toho psíka. No vidíš, 800, no, 800. Pěkný. No já tady kamaráde nemám nic. Já jsem měl jít asi s tebou, protože já tady nemám ani nic. Jenom tu dvojkovou, co jsem tady měl, a ta mě utekla. No a teď se dívám na tvoju stranu a tady není nic. Díval, kde to bylo? Teď jsem tam něco viděl a dáme. Jo, dvojková samice. No jestli to na ně náhodou ta... Jestli to na ně náhodou ta, která tam přede mnou zdrhala. Ta je na zóně, teď to přišla na zónu. To označila zónu. A jinak nikde nic nevidím. Ale tady z mé strany, tady ani vlastně, myslím si, že chodit ani nemusíš, protože já tady nic nemám, hele. Jo, takže já tady mám dohled 180 metrů, takže to už by se mi tady dávno něco ukázalo, kdybych tady něco měl. Nic tady není, hele. Budem muset jít k dalšímu jezeru i někam jinam. Na další zóny, pač tady je to mrtvý. Já si nechám ty dvojkovou samici tady. Dobře. Já si střílet nebudu, ať mám zónu. Dobro, až tak to... Tak se portnem tady nahoru do toho baráku. Já si jdu zatím zapálit hned sem zpátky, jo? Dobře. Takže vidíte to sami, jakože že kdo nás sledujete teda pravidelně, tak vidíte ten sami ten propad, že prostě ty psíci tam žádně jsou, nebo úplně minimálně. Jo. Máme 2.49, to znamená, měl by se asi za chvilku přehodit čas. Jo, mi jadu špatně, takhle. Takže Míra, až se vrátí, tak asi přehodí čas zase na půlnoc, protože psíkům teďka skončí zóna za chvilku. 398. No uvidíme, já se tady dle nějak systematicky... Tady není nic, ty vado. Je to špatný. Kachen je tady spoustu hus, ale psíka tu nevidím, jako je to nějaký opravdu špatný. Bělokur,
Samice dvojka. Špatný. Tyjo, co se děje, tyjo, no. Tady na této straně vůbec nic. A jsme na té jižní straně, takže by to mělo... No teda, to jsem... No já půjdu teda tady tímhletím směrem. Tak jsem tady. Člověče, opět špatná zpráva, ani ní, ty vado, mrtvo. Jak kdyby tady někdo snad jako dal návnady i perit, nebo já nevím. Nějaký jed, tady není naprosto vůbec nic, ty vado. Já si jdu ještě pojat tadyhle kousek k tomu zálivu, tadyhle. Jenom jestli si dáš ten nácestňák, tak já se půjdu podívat tadyhle sem, tady k tomu zálivu, jak je tadyhle kousek, jestli tam něco nebude. Jestli chceš, tak tam spolu, tak se drž za mnou. Protože jako, tohle to je už nějaký divný, jako není tu vůbec nic, jako říkám. Já teď nevím, jestli se ty populace nedržejí trošku víc na té druhé straně mapy. Nemyslím jako na severu, myslím na tím, jak jsme to lovili předtím s tím piškotem na té druhé straně mapy, tam u toho pobřeží, tam jich bylo víc podle mě. No. Nevím, jestli se to řídí ten spawn, ty spawny podle, že jich více jich spawnuje na jedné straně mapy nebo na druhé, no nevím, nebo jestli to je obecně u všech. Vůbec nevím, jak to pracuje. Já to už jsem taky. Ale jako... Je to špatný. Musím se mít. Hele, a přehodit čas. Jo, třiké to. Takže... Dobře, přehodit čas. A já... To už jsem zase někde nechal bývat, tyhle. Mám zase jenom jeden. Jsem ho zase někde nechal. Vělokůr. Tak, přihazuju. Dobrý. No a já se jdu tadyhle po... Já jsem ho zase nechal. Jedno, najdu. Varovné zase bylo, kůr. A tam vidím jednoho, nevím co to je. Co to je ale, je to jako. Trojka samice zase. Je nějaký divný. Jedničková samice. Rysanda. Rysanda, jedničková. Jo, jednička. Trojka ten. Masát. To co se děje? Trojka psík, mám tady taky. Samici trojku. Osmička medvěd. Dvojka. A pětka medvědice, hochu. Pětka, zase? No, další medvědice pětka. To už je třetí, tyhle. Tak tu si tu nech, no. No, musím, protože nemám zbraň na ní. Já ale tady mám dva psíky, no, samice, dvojka a trojka. Tady mám. No, tak aspoň něco, když už není nic. Tak jako... Dvojka, 3 až 4 kila a teď je tady trojka, 3 až 4. Tam vzadu jde psít. Nikde. Počkej, tady něco mi probliklo. Vrťa, ty ho tam nevidím vůbec. Počkej, já si najedu blíž. Kde jsi šel ty psíku? Jsem tě tam viděl. 266 metrů, to bych mohl dát.
Ano. Kurník, kam si zalez? 238 metrů, no, tak to bych mohl dát. Dobře, kam že... si zalez? Tak ono už to je 420 metrů, no, tak je to. Tam už by mohl zrendru. Zase špatná rána. To je zakonem teplo. Druhá špatná rána opět. Ty jo, ale už mě tady začínají štvát ty bělokurové, ale jako už to mám plný zuby tady tohle toho. Je jich moc, veď. A furt to tady mává křídlama, furt to tady lítá. A já se nemůžu soustředit, ty vole. Já se ještě to poslední pušku hledem. Varovné volání samec. Kdyby to byla trojka, možná bych jako to tím Kulmanem ho zkusil. Jako takový bonusek. Ale... Ale nic. A jdem dál. A jo? Hele, tak ta trojka to nakonec, tady je tlak, tak nakonec jsem jí asi... Tak já si tam dám, já jdu k ní. To je... A to je... Hele, jedničkový bělokur. Je tady. Jo. Upadá do bezvědomí, jo. No, šel jsem moc do... Čuměl jsem tím, daleko hledám a šel jsem, víš? No jo, to znám. To znám moc dobře. Ale jinak tady nevidím nic. No ale už tady mám druhou, jakoby, smečku těch medvědů. Zase osmička mýtická a pětka samice. Tak jako... Tak samice jsou v páru, no, tak oni v podstatě se párujou, no. No jasně, jasně, ale že takhle vysoký, já už druhý pár takovýhle. Včera jsem jedno slovil, tady ten pár, pětku a osmičku a dneska se tady objevila znovu, ale na jiném místě teda. Jo. To by mohlo být zajímavý na medvěda s lukem, ty vado. No, to by bylo zajímavý. O tom bych možná uvažoval to i klidně zkusit, ty vado. Dělat sérii Lov medvědu s lukem. Aby se, umět se přiblížit k ním až prostě na těch 40-50 metrů a trefit ho. No. No, takže... Jako do toho bych i šel, jako. Jo, takže tady mám tu stopu, tak to mě zajímá, jestli teda... Tady. A jo! Takže ta trojka nakonec leží. A další samice. Takže... další úlovek, sice špatně střelený, ale je. Je samice 4,62 kg, světle hnědá druh srsti, trojka obtížnost. Hodnocení trofeje 4,64. Ranger zbraň a vzdálenost 250 metrů a sval levá lopatka hrudního bratla. Takže mířil jsem moc vysoko, no ale jako mělo to tendenci. Tak. Co ty tam seš? To je můj druhý úlovek. A se jdu tadyhle podívat, jestli tady ještě něco není. Okay, zařval samec, ale vůbec nevím odkud. Samec? No. Nejdřív samice a pak se ozval samec. A ten už asi bral roha, protože tam jde vítr na něj. Ale vůbec netuším, kam běžel, kam šel. Musím ho ještě tady najít. Tady na postranu neběžíš. Já tady přejmu nějakých 160 metrů.
No já tady ten svůj, tu svůj, ten svůj rajon mám obhlídlej, takže tady byl akorát dva psíci, takže se můžu rovnou možná portnout k tobě. A zkusíme teda najít toho samce, který ho tam slyšel, možná, že by to... No já ho tady mám před sebou, ale je tam velký chroští. To kdyby to byla devítka, abych se asi posral, tyva. Je tam velký chroští, já nevím, co to je. Jedničko je bělokůr. Já ho zkusím nalákat. Pětka, myslím, ne, šestka. Šestka, jo? Ne, kde mám to lákadlo. Aha, bělokůr. Je tam je. Šestka, hele. Šestka, to už je dobrý. Je to šestka samec, no. To už je dobrý, to už je hodně dobrý. Já, tak určitě je to lepší. Tak já tady nemám nic, takže... Dvojková samice, wow, bělokůr. Tak, otočil se dobře, teď se dobře otočil, 150 metrů. Dvojka zas psík, ty vado. Lehnu, 50, dobrý padá. 20, pěkná rána. Padnu. Dvojkou fenu tady mám, ty vado. No a ještě tady na mě taky štěkala nejdřív fena. Tak ještě se pám ta fena, jestli mě je. Husa velká, mám tady. To je husa velká, kdyby to byla no, pětka, tak neře. No. Tak šestkové je lepší než žádnej, no. Já tady měl dvojkovou samici akorát. A tam je dvojková samice, taky slovíme taky. A blbě mi stojí za stromem teď. Nemám jak. No tak běž, ale... Leží. OK. Tak. Jedna rána a leží. Tak. Takže kampujem teď. Že tady musím pozbírat ty slovený a půjdeme, no, kampujem. Tak, 70 metrů ještě. Tady leží. No a pomalu nám dochází čas, ale my jsme v podstatě skoro nic neudělali, když si to tak vezme. Dneska ne, no. Dneska je to opravdu velká slabota. No ještě v posledních 10 minutách možná ještě můžeme nějaký... Tak, samec, 7,59 kg, světlé hnědá, 6 vysoká, je to zlaťák, 7,53. Hodnocení rangerem na 195 metrů, levá pravá plíce. Pěkně. No. Tak. Ne, já jsem ho nevyfotil. No, to je jedno. Říkám, to se stane. To byla stejně pětka. Kdyby to byla devítka, bylo by to škoda samozřejmě. No, ale tady to je jedno. Tak, tady mám ještě tu samici dvojkovou. No, kolik máme času? Plus minus? No, říkám, máme tak 12 minut, hele. To je málo, takže už víceméně se pomalu bude muset to hodnocení, anebo teda při tom hodnocení ještě teda zkusit nějaký mini jezero, nebo někde ještě prostě narychlo ještě zkouknout, aby jsme A tady mám samici, ale nevidím ji vůbec. Takže samice, 4,13 kg, šedá, dvojka triviální, 4,9 podocení bronzová teda na 143 metrů a levá plíce játra žaludek. Takže zase v běhu, jo. To asi musel rozeběhnout. 700? No a to, že to má dvojka a blbě trefená, tak jako docela dobrý hodnocení. 700. No, jako relace. No nic, pojďme se ještě tam, jak jsme měli tu osmičku.
To je kde? Ty, jak seš tam? Tak naproti tam byla ta osmička. Já se potom no já jsem, rámku. Říkám, já jsem se tam díval a mně přijde, že tady nic není, tyva, no vůbec. Já se tam portnu a pojďme se tam podívat na 10 minut. No. Tam někde něco najdem. Tam kde to je, tady. Tady má tu zónu. Tady. Jo, tam. Tady byla ta osmička, no. Ale já tu nic nevidím, hele. No, není tam zóna, takže... Hele, počkej. Tady na druhé straně mě furt varobně volá samice, no, akorát. Na západě. To bude ale dvojka, ona mě tady... No je to špatný, jo, je to špatný. Nic tady není. Takový zklamanej, no. Jak bych řekl. V dnešní epizody nemám moc dobrý dojem, jako jo. To byla snad nejhorší, co se týká úlovků, nejhorší epizoda vůbec. A to se ještě, díky tobě, ještě ty jich máš vlastně teďka 6, tak ještě díky tobě vlastně jich 8 dohromady, no. Tak to ještě můžeme být rádi vůbec. No jasně, jasně. No. Že jsme jich dali tolik. Na tu hrůzu, jako jo. Ale já tam nevidím vůbec nic, ale... Nevím fakt, co se dělo, co to prostě je, jestli opravdu bychom neměli fakt příští díl, hele, los, samice, hele, já jdu od těch losů pryč, protože... Jasně. Já nechci, aby mě ze mnou srazila, ty vado, nechci, ani náhodou. Tam ještě oblíbnu ten koncept, ale nic tam nevím. A pomalu můžeme to hodnocení, takže já... Jak už říkám, jak už jsem nastěňoval, dnešní epizoda, teda co se týká úlovků, strašná hrůza, teda co se týká jako takhle za mě. Jsem teda hrozně zklamaný z dnešní epizody. Nevím, jak je možný, že ten propad byl tak masivní, jako prostě od minula. Vždycky většinou jsme tu měli nějakých 8, možná 9, 10 psíků, vždycky jsme nějaký viděli. Teď prostě absolutně propad jak svině. Dvojky, trojky, nejvíc šestka tady byla, což teda jedna jediná a dvě pětky, takže jako kde jsou ty vyšší úrovně, nevím, kam se to podělo, nebo jestli, nevím, co se týká střelby, tak za mě jako mizérie, já nevím, co se stalo, jestli je to tím, že jsem týka zase nějakou dobu nehrál, takže než to zase člověk dostane do ruky, tu střelbu, tak nevím. Prostě nedokážu si to vysvětlit, proč mi ta střelba zase tolik jako propadla, co se týká toho, co se týká lovu na psíky, ačkoliv teďka jsem vlastně hrál na savaně, teďka dělám grind na velkou kočkovitou šelmu jménem Lev, zkouším albína nebo prostě i diamanty a tak dále, tak dále. Zatím, co se týká grindu, tak mám myslím jednoho diamanta, žádného trola, takže ten, s tím grindem jsem naprosto na začátku, takže ještě se uvidí. Mám teda jeden raritní jako rare úlovek, co se týká srsti, mám blond lva, což teda blond je celkem, bych řekl, jako docela rare. A teda je to můj první blondiácký lev, takže já žádnýho jinýho nemám. Takže tohle, no ale zpátky k dnešnímu dílu, jak říkám, nejhorší epizoda, nevím, myslím, že se dneska setkáme s tím, že pokud budou nějaký lajky, tak budu vůbec rád za to. Takže, jako, ten propad bude určitě masivní. No, říkám, střelba nic moc, spíš podprůměrná. Z mé strany teda trošku to zachraňuje právě Míra, ten průměr se tam možná trochu zvedl, protože teďka dal 4 psíky víceméně poměrně na kritický orgán, takže já jako trošku se ten průměr zvedl, ale co se týká, kdybych měl střílet zase ještě já, tak ještě možná bych ten průměr zesunul ještě dolů, protože fakt nevím, co se děje. Možná je to tím, že jsem zklamaný už od začátku s tím, že ten propad to progresuje tady tak masivní, jako takhle, jako takovýhle propad jsme tu měli i u té lišky, ale ten nebyl takhle markantní, jako tady u těch psíků, jako já teda z mýho pohledu to vidím, že ten
progres je propadl hodně, o dost víc než u těch líšek. Jako. Přeruším tě, mám tady ještě šestku a trojku na závěr. Jo, no tak dobrý, tak druhá šestka, výborně. Takže ještě slovím tady ty dva a to bude asi dnes všecko. 93 metrů, takže nástřel 150. A kde je vidíš, já je vůbec nevidím. Severovýchod, já jsem daleko od tebe. 300 metrů, no. No a ten je další 200. Aha, no tak to je jasný. Tak ten leží, ten zasnul v ohni a samice mi zdrhá a tu se netrefí. Aha. Samice mi zdrhá, protože... A ona vyběhne tamhle, takže tu slovím taky. Nevyběhne tam. Já se tam k tobě portnu do toho bivaku. Tamhle. Taky zkusím neslovit taky. Jsem v tom kalotech, ale... Pojď. A ne, nevydržela to srdce. Ale ještě mám chvilku, až zaběhne. No, vedle. Tak ještě jednu ránu dám. No, nedám. A jo, tamhle. Tak co to je? Jo, tam byl strom. Aha. Tak samice nechám utíct, no. Ta to vyhrává, no. No, kdo uteče, ten vyhraje, se říká, no. No. Takže na závěr poslední šestkový samec teda. Všichni musí doběhnout. Kousek. Tady seš. Tady. Takže, poslední je samec, teda 7,18, černobílá, 6 vysoká, 7,19 hodnocení. Byl to zlaťák, ne? Ne. Nebyl? Aha. Jedna desetina mu chybí. Ale vidím trojku. Před no, tebou by měla být. Támhle 280 metrů, takže bych už zkusil pravil si reputaci ještě. Rangerem 162 metrů, no. A dostala to pravá plíce, svá levá plíce. Trojka další. Dva double jsem dal. Jo? Dvakrát double. Trojku a dvojku jsem dal za sebou. Dvě rány a oba dva ležejou. Dobře. Takže jsem si spravil... A jde čtvrka ještě, takže... Takže počkej, tak to ještě moment, nějak se to rozjelo, ty varo. Čtvrka na zemi. Nějak se nám to rozjelo, ty varo, na tu hrůzu, jak to vypadalo, tak teda... Tam jde Rysanda dvojková. Ten přík mě tady překvapil, no. Ta čtvrka teď, jak tady to... Jak si tady šel, jako. Kdyby se nic nedělo. No mě zase překvapily ty dva po sobě, jak jsem střelil jedna rána, jeden mrtvej, druhá rána, druhý mrtvej. Ano, dalšího psíka. A tady běží další psík. Trojka samice. Ježiš, kolik jich tady je, ty mano, kolik jich tady je, sakra. A je. Já si... Tak teď. Co se děje, ty mano? Tam vzadu vidím ještě jednoho. Na jihu. Jihu, tam. Aha. Čtvrka samice. Zase. Hej, já je vidím, tyvo, tady jich je. Tamhle vidím další, dva. Hej, tak počkat, tam a před náma jsou dva, já si jdu teda vyzvednout tu ty dvě. A tady vyzvednu taky teda. Čtvrku. Tak, vážení tam, přátelé. Čtvrková samice, tam je čtvrkový samec. Takže samice. Další úlovek je samice 478, hmotnost, druh srsti černobílá. Obtížnost 3,
Hodnocení trofeje 4,77, zbraň Ranger, vzdálenost 264 metrů, hele. Mm, 264 metrů a je to... zastáhl jsem jí sval, levá plíce, hrudní obratle, hrudní mícha. Jo, no, docela dobrý, tak trojka. Jo, takže fotku jsem udělal, ještě je tady jeden někde. Kalo, samce 6,13 kg, 4 nízká. 5,99, takže stříbrňák, rangerem na 61 metrů, žaludek, játra, pravá plíce. Pěkně. A já tady mám další trojku, to byly dvě trojky za sebou. Samice 5,17 kg, černobílá, trojka, hodnocení trofeje 5,18, zbraň Ranger, vzdálenost 267 metrů a sval levá plíce, pravá plíce. Hmm. To bylo na 267 metrů, jako musím teda uznat, jakože hezký. Jej se, 800, konečně jsem si spravil teď reputaci, tak teď teda možná to hodnocení se trošičku zlepšilo. Musím teda uznat, že na, i když to byly jenom dvě trojky, tak přesto ta střelba, se, jsem si posunul ten průměr té střelby trošku vejš. Takže dneska můžu říct, že na to, jak to vypadalo blbě. Tak jako, hele, jo, další samice, hej, kolik jich tady je? Ta teď běžela, ne? K tobě. No, tady ještě nějaký jsou. Já nevím, jak... Tady okolo mě něco běželo, nevím co. Nezaregistroval jsem to. Ale tam naproti jsem něco viděl, nebo to už střílel? No, to tam je, ne, ty už odcházej. Už odchází ze zóny. Hele, šestka vysoká! 290 metrů. Já mám šestku a já mám tam čtverku. Tak já zkusím tu čtverku. A já zkusím tu šestku, ale počkej teda. Já si teda na 290 metrů. No ale rychle, když nebo mi zaběhne ta čtverka. Tak 3, 2, 1. Leží, ne, neleží, bohužel, tak ta střelba špatná. Hmm. Mě to chytil strom nějaký. Leží! Aha! Skoro! 50. 25. Počkej, nestřílej. Padá mu to. No, nebudu střílet. Padá mu to. Dvojková samice. No, výborně. A ještě tam co si bylo. No, tak... Na to, že... Jako ten závěr teda byl teda poměrně jako docela nečekaný. Jako najednou se jich tady... Hele, ještě tady mám čtyřku. Samice. Na 307 metrů. Samici? Samice čtyřka, no. Počkej, já to zkusím, já ji zkusím, ale jenom fakt zkusím. Jestli vidíš jeho východ. Máme. No. Máme to, jo? No. Jo. Sakra! Tak nic, tak to zkus. Špatný. Leží? Jo, padá jí to. 50 má. No, tak... 50. 25. Jo, ta padne. Mám tady další losy tři, jo? Tak já jdu jiným směrem. Já nechci, jako, aby mě zase... Tady jsou zase tři losice, zase znova. Jako... Já už toho mám dost, bývado. Počkej, tamhle vidím dvojku a další čtyřku ještě tady vidím. Tamhle vzadu. Na obzor, na horizontu jsou. 277, no počkej, hele, to bych mohl zkusit. Já to jenom průbnu. Kterou? No tu čtyřku, to je ta. Počkej, ona mi popojíždí. Jo, leží! Leží! Leží. Výborně. Zase strom, pivo. No tak to byl teda hodně prodloužený závěr, teda hochu. Takže...
Takže na to, jak to špatně vypadalo, přátelé, jsem teda musím na svoji obhajobu říct, že jsem zvedl ten průměr té střelby, že byl lepší, jako. Hele, dvojka ti tam jde ještě tamhle. No jo, to už je sám. Já nevím, zvednou tu čtverku tam, jestli tam najdu. No ta čtverka, to byla ta... Ta čtverka, to byla ta na tom horizontu, tu jsem trefil, ta padla na místě, ale ještě mě utekla ta šestka. No. Tu jsem dal na dvě rány, ale té to padalo po tom té šestce. Los. Bacha! Máš tam losy? Jo, čtverku tady vidím. Já se jich tak bojím. No, kamaráde, jenom abys nebyl pak překvapený. No, nic nejde. No já jdu pryč od nich, proto jsem šel druhou stranou, schválně. Šak. Tady by měla být ta šestka někde, sakra. Tu, kterou jsem tak blbě trefil. Škrydě. Kus, sakra, kde byla? Cval. Ne, jestli to... A, Romča spadnul. Já jsem spadnul? Odešel ze hry. No, tak... Já to schválně... No, nejde to potvrdit, no. Bohužel. Já ti to pošlu znova. Já teda musím odejít. Já musím odejít a ještě se připojit a ještě teda seberem ty úlovky a uzavřem dnešní epizodu. No tak jako... Tak ještě mi pošli pozvánku, ještě čekám na letenku a... A pomalu uděláme závěr a... Hodnocení a ukončíme to. Tady je, tady u toho, jo, tyhle. To bych nečekal, že to bude tady u toho jezera tolik. Jo, ty tam máš ten bivak. Jo, tam jo, takže... A tu bivak máš tady hned, kousek. No já se tam portnu. Nemůžu jít tu samici. Tam je zela. Toho šestkovýho samce jsem tam měl už, ale... Tam je leží, už jsem našel. Já jsem vůbec nevím, kam jsem dával ten... Ten... Takže... Samice 5,55 kg. Čtyřka nízká. Šedá 5,53 hodnocení. Ranger 284 metrů. A jenom smál jsem mi trefil. Aha. A hele, tady ho mám. Jo, to je ten můj šestka. Tak je tady samec, 6,98 kilo, obtížnost 6, 6,86, hodnocení trafě by byl stříbrný stejně, druh srsti šedej. Bylo to na vzdálenost 267 metrů a trefil jsem mu... Jak říkám, trefil jsem mu, tady to je vidět, prostě ta zadní kost stehení, takže byl to špatný tenhle ten dam. Vím, že nebyl můj, ale ještě bych tam měl mít tu čtverku někde na tom, tam ta padla hned. Jo, ta je tady hned přede mnou. A to bude asi, myslím, poslední úlovek. Dáme vám ještě naproti pětkovýho samce. Tady je samice, 5,40 kg hmotnost,
druhosti šedá, je to čtyřka, nízká obtížnost, hodnocení trofeje 5,46, u obou dvou, jak u té šestky, tak u té čtvrky, je to Ranger, na 267 metrů a dal jsem jí, vypadá to pravá levá plíce, jo, takže, takže tak, dáme, ale 800, takže se průměr se zvedl. Tak já slovím ještě právě poslední pětku a nahoře ještě trojka samice. Aha. Ještě tu pětku tady u vody, 218 metrů. Vidím ji. A tím pádem to dneska ukončím. No dneska, myslím si, že na tu hruzu, jak to vypadalo, tak si myslím... Že... Netrefil jsi? Jsi to dostal pěkně. Ne. Tak ne, to nechápu. Dostane to na to, na plíce. Nespadne, to je jedno. Uvidíme, jestli spadne nebo ne. To je jedno, no, tak ještě. No, hele, tlak se tady udělal, takže asi zřejmě... Asi zřejmě zotrefil, no. Takže můžeš si ho jít vyzvednout. Já se jdu podívat, já ti ho zkusím najít, ať se s tím nemusíme zdržovat. No a dnešní díl bude o trošičku delší než ty předchozí, ale protože ten začátek vypadal tak potupně a blbě, takže jsme to tak trošku i prodloužili, protože jak je vidět, tak ta populace se trošičku zpamatovala, takže aspoň trošku se nám to zvedlo. Jo, takže 4 a 6. Sakryž, kde je ten samec? Ta pětka, ta mě se tady ukazuje jenom... Tak by někde měl být už. Velmi staré. Medvěd. Jo, padnul, takže tlak je. To jo. Už to přeběhli, ale. Hele, tady je tlak. Tady mám, nebo krvové jo. Stopy, tady to mám. Jo. Až tady. Ale teď nevidím to pokračování, protože nevím, kam běžel. No, tady je. A běžel tady nahoře, takže musím tady někde nahoře. Jo, tady už to mám. To stopa je tady, jo. On zase běžel. Jo. Sem. Jo, tady ho máš, 6 až 8. Na to, že to měl rozmezí 6 až 8, tak se divím, že to byla jenom pětka, ty man. A tam ale žiju, to vidím. Tak si ho víš vzít a hodnocení a... Tak, pětka, 6,87 kg, pětka střední, světle šedá, 6,79, bronzovej, na vzdálenost 211 metrů rangerem a trefil jsem mu zase jednou sval. Nechápu. No, to je jedno. Tak, no a musíš se vrhnout to... rovnou na hodnocení. Tím to je asi dnešek u konce. Čtyřkovej! Mám tady čtyřku! Samce! A ještě něco tady proběhlo. Dvojková samice. Dvojka a dvojka a čtyřka. Ještě tady mám. No tak je ještě slovo. Já zatím to uzavřu. Jako dnešek... 50. Strašný začátek, jako už jak jsem to... Na začátku zmiňoval, že prostě najednou prostě ty psíci jsou fuč. Jo, teď jsme narazili na jezero, kde jsme jich odlovili asi 7. Jo, jinak po celou dobu jsme jich měli nějakých 5-6. Katastrofální. Příští epizodu zkusíme přes den. Protože už mě to i samotného trochu nebaví furt v noci je tady lovit. Už... A je to unavující přes tu noc. Jo, takže příští díl asi začneme přes den. Musíme denní dobu lovit. Uvidíme, jestli se ten progres zpamatuje trochu. Uvidíme, co to přivede. Co to udělá.
jo, ale říkám. Dnešní díl je katastrofální, asi nejhorší z těch 7 dílů předešlých. I když teď na závěr jsme tady něco odlovili, ale i tak. Děs a hrůza. Střelba taky nic moc, i za mě. Jo, nechápu, kam to lítá. Jo. A to je asi tak všechno, co bych dneska nějak řekl. Tak a tady mám další dva, to už diváci uvidějí, co tady je. Tady je samice, teda dvojka a tam ta čtyřka, no. Takže byly oba dva blbě trefený, no. Jeden byl na 81 metrů a druhá na 122, takže všecko to bylo špatně mířený, ale to je proto, že to bylo prostě narychlo. Takže tak, no. Takže jako... Tech psíku teďka za tuhle tu dobu, jenom když se pám do kodexu, jenom tak jenom ze zajímavosti, tak těch psíků jsem bych měl já ulovit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jsem jich dal. Takže ty jsi jich musel dát taky tak nějak 8 nebo možná 6 nebo 7, takže těch 14 bylo. To znamená, bylo, jako co se týká... Že 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jich mám. 10, jo? No. Takže to je, jako dneska jich je 16, dneska jich bylo tak minimálně 16, 17. Takže, jako, co se týká populace, tak nad průměr, jako začátek byl hrůza, ano. Ale jako teď teda, mě překvapilo, u jakého jezera jsme našli, že to bylo zrovna tadyhle, u toho nejmenšího víceméně. A zase to bylo na té straně u toho ostrova. Jo. Zase jich tady bylo nejvíc, což je teda divný. Prošli jsme víceméně tady ty jezera, tady tyhle ty a tam nebylo vůbec nic. Takže nechápu, jak je možný, jakože, že to bylo takový propad. No a co se týká příštího dílu, jak už jsem řekl, tady Míra, zkusíme to přes den, uvidíme, jak se ten progres bude mít dál, jestli se to dotkne progresu nebo nedotkne, uvidíme. No a budu rád, doufám, že nás za dnešní díl nebudete hejtit, protože ten úvod byl fakt, nebo ta první polovina byla opravdu úděsná, já to přiznávám, to už jsem nastínil, jako už předtím, to byla hrůza. No, ale pak jsme si spravili víceméně reputaci až teďka ke konci, no, takže doufám, že mě nevyhejtujete, budu rád za každý like, odběr, sdílení a koment. No a těším se s vámi u 9. dílu, u příští epizody honu na devítkového legendára, který teda doufám bude při 9. dílu, bychom ho už mohli historicky najít, protože jako bylo by to fajn, stejně jako to bylo u té lišky, že jsme měli 9. díl devítka legendár, tak... Kdyby se nám to povedlo, byl bych docela i šťastný po 9 dílech a mohli bychom se dál zamyslet nad novou sérií, kterou vlastně víceméně Míra mi už teďka po streamu nebo po točení videa bude něco mi o ní bude povídat, takže uvidíme, jak to celý bude. Takže vám ještě jednou děkuji za sledování, užívejte víkend, no a příštího 9. dílu se těším já i Míra opět tady. Po případě, pokud tady se nám povede smluvit ještě nějakého hosta, můžete se možná třeba těšit i s někým ještě dalším, ale to je samozřejmě v rámci dohody ještě s dalšíma lidma, který by eventuálně třeba chtěli. Takže to je úplný konec, mějte se pěkně a příště. Čau! Čau, čau.